This is the last known bridge to Jotunheim in all the realms. See that mountain? Looks like a giant's finger scraping the sky. That's the highest peak in all the realms. No here. Can't we just take that bridge? We have a Bifrost. When the giants destroyed all other bridges to their realm, they locked this one up with a secret rune. If it still exists, only a giant would know it. And all of them left Midgard a long time ago. True. But today, the winds of fate have kicked up a strange vortex of coincidence. Fact is, there's only one person alive who can get you where you need to go. And luckily for you, my schedule's wide open. We're going to Jotunheim, right? It's your best and only move from a tactical standpoint. It's the one place the man who cannot be killed won't follow you. What do we do? Yes! First, you need to cut off my head. Wait, what? Odin made sure that no weapon, not even Thor's hammer, could free my body through these bonds. But fortunately, you don't need my body. The trick is, we need to find someone who can reanimate my head using the old magic. Old magic? There's a witch of the woods. She knows the old ways. And she'll help. She might do worth a try. But if she fails, he will be dead. He tortures me, you know. Every day, brother. Odin himself sees to it personally, and believe me, there is no end to his creativity. Every single day. This isn't living. Very well. Oh, I can't watch this. Brother. In case you can't resurrect me, there's something you need to know. Boy, the longer you wait to tell him his true nature, the more damage you do. He will resent you, and you may lose him forever. There is much about me I would not have him know. So you value your privacy more than your son? I'm going to cut off your head now. Fair enough. Dobrý, máme to, co potřebujeme. Máme hlavu. Teď ji jenom musíme oživit, aby mluvila. Convenient, eh? Není tady ještě něco pěknýho? Asi ne, nevypadá to. Loot zadarmo. Tady takhle pěkně po cestě, jo? To bych chtěl wingsuit. Piča, čere, jaká smůla, že my se sereme, ty vole, na tenhle vrchol. Jenom aby nám na konci řekli, o, sorry kámo, ale vylezl si na špatný vrchol. Do you remember the way to the witch's house? Yes. The woods with the blood red leaves. South of the lake. I know just where to go. Včera ale důležitý je, jak tady píše někdo v chatu, hlavně po tom, co se tady stalo a po tom, co prostě budeme muset vylíst na jinačí horu, hlavně nestratit hlavu. Ok, dobře, jako. Hej, truhla. No vidíte, tady je zrovna port. Takže to máme super rychle zpátky dolů, ale... No, tady není stejně nic jináčí, jo, ty vole. Takže... OK, kam potřebujeme? To jsou ty doly, do kterých jsme se nedostali. Tam se prej leze tudyma. Co? Jak to, že nemůžeme cestovat nikam, kurva? Ok, jak jdeme semhle.
Mohli bychom udělat ty vedlejšáky teďko. Balder. And you fought him and won. Yes. One of Odin's sons, Thor's brother. And now he's hunting us with his nephews. Why is this happening? If we can raise the head, you can ask him. Okay. You know, it's silly, but I secretly hope we find a giant somewhere in that mountain. I guess they really did leave Midgard, except for the serpent. He may be the last of his kind. Are you the last of your kind too? Is that why you don't like to talk about my kind? I mean, your family. Before mother and I. Where you came from. Mother, father? Now is not the time for that. Yes, sir. Sir, yes, sir. Jsou ty vrátka. Fucking break! Don't hear me screeching at you whenever you're twiddling your short and curlies. Leave him, boy. No, Fred. Well, you already soiled my solitude, so you may as well join me. You're not hungry. Good. It's not what I was offering. Saw your brother again. Congratulations. And I'm sure you'll let him go and Roger my axe good and plenty again, Let's see the damage. Little canker throat wouldn't know proper weight and balance if it were dangling off his chut. You eating well enough? I guess. Good. All better. Now what the fuck else you want, huh? Chceš ještě něco, kurva? No, nevím, no. And if he does remember, good luck getting him to cook his own. Asi ani ne, tyjo. Guess I got all the stomach in the family. Vždycky jebne jednou do té sekery a přidá tam další runu, ty vole. To samý ten jeho bratr. Boy, what is the path back to the witch? First we need to find a boat. Yeah, my musíme zpátky. Já bych spíš udělal ten vedlejšáček, ty vole. Ale otázka je, kudy má k němu. Tak, teď si dáme tohle. Takže... Po útoku se zastavíš, stiskneš R1, ok, takže řekněme, že dělám takhle, chvilku počkám, aha, ok. Cool. Nice. No, jdeme se podívat na ten vedlejšák. Ten je, to potřebujeme proplout semle a pak tam vlíz tudy, mám takový pocit. Nejdřív oživ tu hlavu a pak jdi na vedlejšáky, budeš tomu mít skvělý komentář. Já mu vlastně bude, on bude mít keci ohledně všeho, co budu dělat. OK. Do you remember the way back to the witch from here? That way, behind the big statue of Thor. Kde je had, ty vole? Kde tady je? Počká, co chatora, ale to bylo kde, kurva? How did you fix them? We threw them overboard. Oh. Well, good thing I didn't drink any seawater. Right? Yes, it is. Píče, já nevím, kde to bylo, vole. Za sochou Thora to má být, no, si říkám, že jsme přijeli hnedka za začátku tady. Ale... I do not know.
Kudyma tam mám naplout, abychom se dostali zpátky k ní? A, ok. No, toho oživí s tím, že to, toho oživí s tím, že... On nám potom bude kecat do všeho, ale hlavně... nám řekne... to, co budeme potřebovat vědět, proč po nás jdou. Taky bude zvládat určitě nějaký ty starý jazyky. Navíc, když tady klesnula ta hladina, tak by tedy v té jeskyni jsme se mohli dostat k těm čestkám, co jsme předtím nemohli vzít. Portál. I know she's really powerful, but you really think the witch can bring a head back to life? She seems competent in her craft, and we have nothing to lose. If she can't bring it back to life, can we keep the head? No, but you may feed it to the fish. Okay. To je deal pro děti, ty vole. Portály musíš odemknout tím, že na ně klikneš. To ukáž. Protože já se nemůžu portnout ani k jednomu. Ono to je tím, že jsem si je neodemknul ani jeden z nich. Do píči. Aha. No, tak to potom... to potom dává smysl, že jsem se nemohl portnout vůbec nikam na té mapě, kromě toho prostředka. Jenom jeden směr. Ano jo, vlastně, když ono, když se portuje jenom k němu, on to i říkal. My nemůžeme k těm ostatním. To není, že bych je musel aktivovat, ono, akorát vždycky všechno se to táhne k němu jenom. Asi se potom až později odemkne z jakýhokoliv portálu do jakýhokoliv. To jsem úplně nechtěl teďko zandat, ale... no, když jsme tady. Teďko na tu těžkou, to je celkem v pohodě, aspoň jako v téhle z té oblasti. Že jako jsem si zvykal na tu těžkou jednu chvíli, ale jako dneska pohodička. No haleme se. To je jedna pečeť. A my máme celou tu. Jak je možný, že Welcome to the Game jste měli instantně přes 10k lidí a tady na tu pecku God of War tu máš po 4k? Jednoduchý faktory. Welcome to the Game je hra, která je hodně divácky zajímavá. Taková hra, kterou si nezahraješ sám, protože jsi moc posranej nebo ji nechceš hrát, ale mega dobře se na to dívá s ostatníma. To většinou bývají hororovky.
Plus God of War teďko hrajou úplně všichni, takže rozhodně nejsem jediný stream, kde si můžeš podívat na tohleto. Plus taky samozřejmě God of War je hra, kterou si hromada lidí chce zahrát solo. Moment, moment. Plus samozřejmě taky, že Welcome to the Game můžeš zapnout kdykoliv a víš přesně jakoby kde je ten daný člověk nebo streamer jakoby. Takže tak. Když to tady samozřejmě se ztratíš v příběhu, když přijdeš a chybí ti 5 hodin. Ale nemůžu vylíst, tam je to, tam to je zabarikádovaný. Tady odpálit tuhle stračku. Takže zítra bude na PlayStation Store demo Detroit Become Human. Jsem nevěděl. Ale to já si nebudu hrát, já si počkám na plnou verzi. Na tu hru se jako fakt těším na Detroit Become Human. Až vyjde Detroit Become Human, tak bych udělal ty vole... Normálně jako pokud budu mít čas a budu mít předtočený videa, tak bychom mohli udělat ty vole filmovou noc, protože... Že bychom třeba hodili 8 hodinovku a zandali bychom velkou část té hry na jeden zátah prostě. Něco jako Heavy Rain nebo Beyond. Páč, u toho si můžu v pohodě sednout, že jo? A jenom se kochat, ven. Ale i to je. Plus samozřejmě dělat ty rozhodnutí a takhle. Tam Davili si nemusíš zdvihnout kameru, tak já se tam ještě vrátím. A, ještě jeden. Ne, už máme 33, dobrý. Tak to je boostíček, tu máme Spartan Rage zase. Kaž mi, kde to bylo. Já. Jo, on to musí přeskočit, protože ono to jde vejš. Myslím, že jde do té díry právě. Turn back Aesir. Guess the gods aren't welcome here. Jesus, jsme tady zpátky. I hope he remembers us. Okay. Budem potřeba krystal. Dvě jsem koukal na Sora Popina, tady z God of War. Ten Magor, tyvo, jak vyšel God of War, tak on ho hrál 26 hodin v kuse, asi myslím. To bylo, ty vole. Look here. About this. 31 hodin? Hej, kokot, ty vole. Tyler to taky zandával na jeden stream, ale nevím, jestli to dohrál. Já se ještě podívám dolů, protože tam byla ještě jedna cesta. To není jak ty, slabko? No, jako není, no, protože má tu výhodu, že streamuje celosvětově, že jo, protože streamuje v angličtině. Já jako, víš co, pro mě jako to, že jo. Celkově pro český streamery je, prostě víš co, nejlepší čas na streamy je třeba od těch 6 od večera do, řekněme, půlnoci. Protože potom už prostě to je... Potom už to je zývačka, že jo?
A spousta lidí už tady nemůže být potom. Píči moment, já jsem si jel úplně dolů, já jsem kretin. Já jsem nechtěl do píči. Moje chyba, ještě jednou. Jsem chtěl akorát se podívat tam dolů, tam šlo ještě něco projít, to mám takový pocit. Možná jsme ho prozkoumali všechno. Když to jako, když to lidi, co jedou International, jako prostě Sora, Poppin a Tyler, tak ty můžou prostě klidně třeba streamovat každý den 12 hodin a budou tam mít konzistentní jako počet diváků, že jo, protože třeba právě proto, já už jsem to říkal několikrát, jo, že jakoby celosvětoví streameři, co jedou v angličtině, tak oni streamujou třeba dvakrát, jo, dvakrát denně. Jednou streamujou a je třeba odpoledne v Evropě a ráno v Americe. A pak streamujou znova a to je večer v Americe a noc v Evropě, jo. Že prostě, tadyhle jsem to chtěl ještě čeknout. Že prostě toho tam jsou dva tadyhle si trhy. Plus ještě samozřejmě Aziati, ale ty se spíš dívají na svoje věci. Bo na svoje streamery, i když samozřejmě dost z nich se taky dívá na anglicky vysílající. Třeba Tyler a celkově League of Legends streameři jsou úplně brutálně populární v Asii. Oběť želvě. Ah. Tam, kde jsou listy rudé a mech zelený, tam, kde želvy sní, jsem zakopal svůj poklad. Ok, želva to je ta, co je z nás nejočerové. No to víme, kde je. To je přímo před tím barákem. Oni spějí kdy? No v noci normálně. Streamujou pro ně, streamujou ráno, že jo? Americký streamer se zbudí, streamuje ráno. A pak streamuje odpoledne. A nebo třeba odpoledne a pak večer, nebo záleží, no. We'll need something to get through this one. To ještě furt neumíme odevírat. Tak to ještě projdu. Tu jo, děvko. Co je tak vtipný, nevej? A do prdele. No tak tohle to se úplně minul. Ono s tím pak už někdy nejde zamířit, tyhle, když už jste uprostřed té animace, nevím proč. Are you sure about that? Tak ale kurva. No já jsem kokot. Špatný šípy mám? Je to možný. Taky bych mohl začít streamat ráno, ale to jsem moc pohodlnej, co? Ne, jenom ráno jsou lidi v práci a ve škole, takže málo kdo má čas čumět v ráno. Teď jsem to vysvětloval doslova. Kurva, tady jsem neskoušel. Huh?
Over here. Sir. Přečetl to? No, já se tam nedostanu, takové to bude... Bude nějakým jinakým způsobem, a to je jedno, jdeme nahoru za tou čarodějnicou, ať mi oživí tu hlavu. Jukebox, díky za 5 měsíců, Sambi, díky za 8, děkuju pánové. Díky Jasper Mundro, děkuji. Tak. Užijeme tu hlavu a si to pro dnešek zapíchneme, teda uvidíme, co to udělá. Tady jsme přečetli. Jo, ještě jdeme najít ten poklad, co je tady někde u toho. What is that name? That's what he told me it was. Or what it sounded like in my head anyway. Charlie. Ten poklad by měl být přímo někde tady, blízko u něj. Náhrobek takovej. Tady to bude asi ono. Jo, to je ono. Action is coming. Vojtěchu a náhodou Darksiders. Sice starší a hra, ale má svoje kůzlo a tento rok by mal vyjistě tretí díl. Já jsem hrál Darksiders 2, tu jsem celou dohrál a jako bylo to OK, nebo jako byla to dobrá hra, ale pak už jako byla docela dost táhlá, že jako ona není rozhodně krátká a pak už mě docela, pak už jako jsem se docela přejedl tím. Pane streamer, už je čas. Poklepání na hodinky, podlézavý výraz, následná pobouřená reakce streamera. Připomínám ten nový donáte sound. A kurva. Když vám chci dělat jenom kvůli tomu, aby mě zabanovali určitě, protože to je donate sound afrického migranta. Chceš udělat nějakou giveaway? Mám tu jeden klíč na game, kde tu sumu mohu. Že jsem měl ty narosky, někam ti ho věnuji, pokud ho chceš někomu dát. Tá, ještě tady to. To je dům, že je trhá na půl, no, zandává je dobře v té zuřivosti, ve. Bůh keku, díky za 66 korun. Přičas poklepání na hodinky. Pobouřená reakce, připomínám ten novej donate sound, ty si tam určitě dal jiný a bude tam hnedka, na začátku slovo na N. No ne, není. Díky za 166, ale nevím, jestli ten alert tady dám. Děkuju za 166. Paul DC, dík za 50. Ty Darksiders 3, ty si zahrajem, až vyjdou. Ale oni nebudou na E3 ukazovat, oni je budou ukazovat na Gamesconu místo toho. Říkali ty, že prej na E3 nejdou, páči fotbal. Arture, dík za 50. Pane, nechceš udělat nějakou giveaway, mám to jeden klíč na Game Dev Tycoon. Tyve, já mám dost klíčů. Který mám tady ještě ve steelbookách a takhle. Ale nic s nima nedělám. Tak jo, počkat, ten poklad byl tady. Oh yeah. Ej, kámen zapomnění. To kurva, legendární kámen. Kámen je lační po energii a při dotyku jí pohlcuje. Jsou věci. Používá se k vylepšení hlavic poskytujících schopnost vysávat život z nepřátel. Lifesteal. Dál.
Kámen mrazivého mistrovství. Zvyšuje poškození veškerého způsobeného ledového poškození. To je docela dobrý vzhledem k tomu, že máme ten Bifrost. A plus 5 stříbra a měkká ocel. OK, dobře, želvo. Jdeme to, jdeme oživit teda tu hlavu. Father, she is here. It's so good to see you again. I knew you weren't dead. Hello. Oh, can you bring a head back to life? I'm not sure I understand what... Wait. Where did you get those? The arrows. Give them to me, now. They were a gift. Do as she says, boy. These arrows are dangerous. They're wicked. You find any more, you destroy them, understand? Do you understand? Say it! I understand. If I see them, I'll destroy them. It's all I ask. Forgive me. Please, take my arrows in their place. I have no need for them anymore. Now, what's this about a head? Do you have any idea who this is? Did you kill him? At his request. He claimed you could revive him. Me? Are you sure you heard him right? Please? Take him to the table. Hamelin! It's been a long time since I've practiced the old magic. Hold him there. Let's have a look. Well, thankfully his head hasn't decayed much and his brain is still intact. Nice clean cut. Cutting off his head of all people. I sure hope you know what you're doing. Now, hold his head under the water, and don't let go. I mean it. That's enough. It worked! Let me see him. Mimir, you there? Yes. Good. Oh. Hello, Freya. Been a long time. You look well. What I did for them. As far as I'm concerned, death suits you better. I'd bow if I could, Your Majesty. Forgive me. Had I known the witch in the woods was Freya herself, I never would have suggested this. Freya? The goddess Freya? You didn't know either. Sorry. When word gets out that Mimir is free, the wrath of Odin won't be far behind. You are God. Leader of the Vanir, once yes, but no longer. You did not think it important to tell me. Are you really going to lecture me about that? We are leading, boy. But... Now! You're welcome! Ay. We cannot trust her. Because she's a god? Have I taught you nothing, boy? But she's helped us a lot. She lied. Some people value their privacy. Best not to judge, brother. When I require your council head, I will ask. No, ona je Freya, no. Freya je... Freya byla podle mytologie manželka toho. No, partnerka Odina. Takže... Who better to tell us the way? The world serpent? Wait, do you know how to talk to him? Indeed. He speaks an obscure tongue more ancient even than these mountains. None are left in Midgard who speak it. Except, of course, for me. Who do? That's true. You wouldn't know it to look at him, but Jormungandr is a sparkling conversationalist. My pojďme mluvit s ním, jo? OK, to zní dobře. Are you sure about that? Já, to zní super. Si chci promluvit s tím. My si budeme moct teďko pokecat konečně, budeme rozumět tomu. Hadovi. To je parádička, protože to, protože...
na nás jako mluvil dvakrát od začátku hry. Pro nás si můžeme portnout, co? Tak. Action is coming. Teď budu mít pocit méně cennosti, že jsem prosral timing, nečekal jsem. Že po mne Streamlabs, PayPal nebudou chtít znova zadat SMS kód. Agrkraj, kdybych to poslal hned potom, co vypneš hru. Určitě bys ten Donate sound přidal, věř mi Pepe Hens Kappa. He claims nothing harms him. Baldur is blessed with invulnerability to all threats, physical or magical. Boasting of a god, everyone has a weakness. Not him, I'm afraid. Baldur is blessed with invulnerability to all threats, physical or magical. Just said that to me. Did I? What is the source of this power? Well, as I recall, it involved a spell? Mimir? Parts of my brain must still be coming back to life. Just need a moment to finish waking up. Aha, takže Baldur, ten, který přišel na začátku, ten potetovaný McGregor, tak... Ten je nesmrtelný. How do we speak to the serpent? There's a horn on a platform at the middle point of the bridge. Take me to it. Finally, that horn! Jo, ten, na který jsme zkoušeli... Ten roh, na který už jsme zkoušeli... Právě to, zatroubit, ale Kratos řekl, že ne, že nevíme, co to bude dělat. Tak asi víme, co to bude dělat, to přivolá toho, World Serpenta. Bůh ke kodíky zase 66 korun. Ty byl můj pocit méně cennosti, že jsem prosral timing, nečekal jsem, že po mě streamlabs nebo chtít znovu zahrát SMS call. Yikes. Děkuji za těch 166, pane. Kde je? Mě se smá tu hlavu, on chrupká někde tamhle. Jak Jimmy Sako, když to je jako z mytologie, tak to není ban, protože ta hra jakoby, teda jako není to spoiler, protože ta hra ne vždycky se řídí podle té mytologie jako přesně, že jo. Čili jakože Freya prostě je normálně dle legend a dle mytologie je prostě partnerka toho Odina, že jo, takže. To není spoiler, protože tak to prostě už, tak to už je stovky let, no. A jako chápu, no, ono je těžký občas jako poznat, jestli tady někdo píše spoiler, nebo jestli to je něco, co je součástí té mytologie, pokud se v tom nevyznáš taky, no. Oj. That statue made in honor of Thor, and seeing as the world serpent absolutely abhors the fat dauber, he was probably sick of looking at it. But doesn't that hurt? Well, he and Thor have a bit of an unpleasant history between them, or they will anyway. So I guess waking up to see it was worse than the thought of lumps of solid stone passing through his gullet. You want me to ask him? No. Our only concern is Jotunheim. All right, wish me luck. I've still got it, lads. He remembers me. Why you? Oh no, that's not right. Makuna untunkun. Aho eko no tunno punara. He knows the pain of your loss. He will help you.
Curious. What is it? Oh, nothing to be concerned about. What is he doing? Making sure we're headed in the right direction. Listen closely now. We need two things to get us into the land of the giants. First, we need to learn the travel rune that opens realm travel to Jotunheim. Second, we need to carve that rune into the special gateway. That one on the peak where we first met you? Correct. Except the giants, in their infinite wisdom, saw to it that no ordinary chisel would do the job. Only the tip of a magical chisel opens that gate. Luckily, I know where it is, and it's not far. He looked kind of mad for a moment, though. Ah, that? You thought I said you were friends of Odin. You'll forgive me. I've never spoken the ancient tongue sober. They're hodnej pán. Wait, look! The water's dropped even further. You can see more of the realm towers and statues. I haven't seen new places to explore along the shore. Where is this chisel? Find me a boat, and we'll go from there. Okay. 5000 expů, sweet. A teď můžeme na nový pláži, čili nějaký nový vedlejšáky, takhle. A samozřejmě pokračovat. Nemůžu si ho pohladit, kam šel? The fuck? Čili jak je možný, že ztratím takovýho giga? A tady je. Dobrý. No. To bychom měli. Takže dámy a páni, pro dnešek to zapíchneme, hej. A v příští části, čili dneska večer, se za prvý zkusíme udělat ty dva vedlejší úkoly, kde se k ním musíme dostat skrz ty pláže, protože za to by mohly být za prvý dost dobrý XPky, za druhý tam jsou i nějaký zajímavý odměny. A potom samozřejmě budeme pokračovat v hlavní dějový lince, kde se teda jako dost možná podíváme do Jotunheimu, pokud to vyjde. A to je sídlo ledových obrů bývalý. No, to bude ještě zajímavý tohle z toho, kurva. A jako už máme sekeru, máme tady houpající se mluvící hlavu, jako. Pěkně se to, vole, pěkně se nám to nabaluje. Dobré no, čere. Každopádně děkuju moc, hej, za sledování dnešního streamu, doufám, že jste si ho užili, děkuju moc za obrovský množství savů, který tady lítá. Za to, že tady máme takovouhle krásnou sledovanost God of War. Tak, zase se hodíme. Takže děkuju moc, z tohle je to všechno, hej. Budeme pokračovat. Dneska večer, ve středu, ve čtvrtek, v pátek uvidíme. V pátek buď dorazí Radovan a dáme si Radovanovu show a dáme něco jiného než God of War, protože nemá smysl s ním hrát God of War, protože neví vůbec, jak se to ovládá takhle a ještě k tomu na těžkou, že jo, to by akorát dostala přes píču. Plus, když u toho budeme chlastat a takhle, jak to bude. Teď jsem si uvědomil, špatný. Proč toho pána urážíš, je něco špatného na tom být migrant. Pane Fischer, to mi nezní moc naše, anebo je něco špatného zažívat pocit chtění peněz. Když se nenacházíš v zemi, kde ses narodil. To je dobrá otázka, zeptej se na to Twitche. To je dobrá otázka, pane. A vy ano? Děkuju za 166, pane Bůh Keku, si vám nechci dávat akorát ten alert. Musel bych dostat písemný vyjádření Twitche, že je v pořádku. Čili víte, že Herdinovi odstranili, nebo neschválili vyloženě. Ne, oni mu odstranili Herdinovi. Normálně emote, kde má prostě žída, tak s tím velkým nosem, jak si mne ruce nad penězma. On měl prostě něco heržit emote. A oni mu Twitch mu smazal tadyhle ten emote, protože to je rasistický a stereotypní zobrazení židů prostě. Jakože chtějí jenom prachy. A mají mu odstranili ten emote kvůli tomuhle. Čili, nevím no. Jako já budu muset třeba odstranit Agr 666, protože to je stereotypní vyobrazení, to je prostě stereotypní vyobrazení satanistů. A ve skutečnosti ne všichni satanisti používají obrácený pentagram,
nebo by musel odstranit agresleepera, protože to je stereotyp, že prostě bílí lidi jako já, tak jsou prostě ospalí, anebo nudný na streamu. A to by takhle nemělo být, jo? To je prostě mikroagrese všechno, hoší. Ale jako, jak psal Mazi, nebo někdo, kdo to tam psal pod ten hrdinův status, kde mu smazali ty vole ten židovský mod, tak tam psal Mazi, nebo někdo tam psal top comment, bylo, že já jsem tak rád, že Herdin vždycky všechno vyzkouší pro nás ostatní streamery, aby my jsme potom věděli, co nemáme dělat, aby jsme za to nedostali postih, protože Herdin vždycky dostane všechny bany, všechny zastavení účtu, všechny varování, všechny penalizace, vole, všechny smazaný emoty a ostatní český streameři. OK, díky, díky Pavle, díky. Aspoň víme, co nesmíme říkat, vole. Byl Czech Cloud to psal? Jo, Mazi tam taky ještě něco psal, asi Czech Cloud tady dal tady ten kek, no. Když je dobré, vole. Tak to nebude 31 emotů, no. No, co ještě to? Nějaký emoty jsem chtěl obměnit, uvidíme ještě, co vymyslíme. Každopádně děkuju moc, dámy a pánové, za sledování God of War, takže dneska večer budeme pokračovat, ve středu budeme pokračovat, ve čtvrtek budeme pokračovat a těžko říct, za jak dlouho to hrajeme, jo, protože... Sorry jako, ale žit jako nadávka je z jiného hrnečku než ten Donate Sound. Hele, já se podívám na How Long to Beat. Na How Long to Beat mají toho novýho God of War. Že hlavní příběh je na 18 hodin a hlavní plus vedlejší questy jsou na 30 hodin. Píšou. Tohle byl náš třetí stream, takže řekněme, že jsme v půlce hlavní dílový linky. Takže když dáme ještě dneska, ve středu, ve čtvrtek, tak bychom to asi mohli dohrát za další tři streamy večerní. Ale my děláme i vedlejší věci, takže to bude pomalejší. Takže já myslím, že jako čistě jako takovým hrubým odhadem si myslím, že bychom ten God of War mohli dohrát, nevím, v neděli? Možná? Tak nějak v pátek si dáme Radovana a v sobotu a v neděli zase God of War a myslím, že jsme to mohli mít dohraný. S tím, že potom nevím, na jakou hru půjdem. Ještě jsme nedohráli ten Game Dev Tycoon, Doom a 3 ještě máme. A pak, co vychází novýho v květnu? Čili vychází nějaká nová hra v květnu vůbec? Vychází to Detroit Become Human, to bude jebička, ale to bude tak na dva, maximálně tři streamy. Vlastně v sobotu bude asi day off, že jo? Pač v sobotu bude day off. A v pondělí bude 100% day off, protože pondělí je 30. čili poslední den v měsíci, čili jsou čarodějnice. A my budeme mít party, bude tady já, bude tady Tereza, bude tady Kateřina, bude tady Melichar přijede dokonce. JJ by měl taky dorazit, takže ty vole, to bude jako píčo, to bude nějaký šťavnatý story time, ale stream nebude, vole. Takže tenhle týden to asi bude 5 ze 7, vole. 4 ze 7. No 4 ze 7 to nemůže být, protože čarodky jsou v pondělí, čili to už bude novej týden. Takže to mám saved maximálně 5 ze 7, bude jako teda minimálně 5 ze 7. Takže v pohodě, no. Teda no, jakž tak spojím. No, ale by mělo být to. Mělo být v pohodě. Stíneme dohrát ten God of War a potom teda vychází ten Detroit až na konci května, jestli se nepletu. Ještě vychází něco jiného v květnu, ty vole? Já myslím, že ani ne, kurva. Ještě Frostpunk, což je ta strategie, která má fakt dobrý hodnocení. Mě na to nabízeli klíč, já se na to podívám. Já nevím, jestli mě to bude bavit, nevím, jestli to bude zábavný pro stream, těžko říct. Některé strategie jsou docela dobrý, jo. Třeba právě ten Game Dev Tycoon, to je Tycoon, to není úplně jako vyloženě fakt hardcore strategie. Ten Frostpunk je od lidí, co udělali This War of Mine, což je bomba, ale já jsem to nehrál. Agony mělo být už 33., ale to odsunuli a má to jako to, má to jinačí datum vydání. Co Spider-Man, ten je až v září, to je dlouho ještě. Welcome to the game 3. Koko, to by bylo.
V září vychází Tomb Raider novej, Spider-Man a ještě něco. Dark Souls Remaster je v květnu. Ten vychází vlastně ve stejný den jako ten Detroit. Ale já nevím, jestli budu hrát ten Dark Souls Remaster, protože to je úplně to samý jako Dark Souls jednička, akorát to vypadá líp prostě, no. Metro je až to... Metro v září? To je potvrzený? V červnu vychází Jurský park. V červnu vychází Jurský park, chlapci. Ten si zahraju. To bude prdel. Red Dead je až v říjnu, ne v září. Agony má vyjít v květnu? Jo? OK. Dobře. No a ještě tak dáme vždycky něco staršího, no. Ono stejně v létě nevycházejí hry, takže stejně budeme muset jít starší věci, no. Než se dostaneme zase od září k tomu fresh AAA contentu. Dobré, no, čili. Tak, díky moc za dnešní stream. Doufám, že jste se bavili, ještě jednou děkuju, hej. A... Herdin už to vypnul, takže se nepodíváme na jeho finále. No, ty ve koho hostnem. Vedry jede Getting Over It, on to nedohrál. Kde on dělá zlatý kotlík, to je Magor. Proč kurva dělá zlatý kotlík dobrovolně, kdo prostě by dělal dobrovolně zlatý kotlík. To bylo už třetí finále, já jsem to dal na 5 finálí, ty vole. No nic, no, čere, hej. Uvidíme se dneska večer, dáme zase další porci, zítra a pozítří taky. Takže uvidíme, kam se dostaneme, ale prostě God of War, baby, teďko. Čili teď je čas na Resident Sleep Remote, ne? A hej, večer teda tady, děkuju moc za sledování. A na co kurva koukáte, vole? Nic tady nebude, bude, jdu spát. Tu si udělat nějakou mňamku, udělám si rohlík obložený šunkou, slaninou a ementálem. A pak to omáčím v tatarce. Ale když se žeru, tak 4 a... Prostě důležitý je fit kondice, hej?